Vážení snoubenci, vítám vás v historických prostorách svatební síně Staroměstské radnice, kde dnes společně prožíváte mimořádnou událost. Rozhodli jste se po vzájemné shodě uzavřít manželství. My jsme spolu už strašně dlouho, 9 let, a je to takový přirozený vývoj ve vztahu. Takže z lásky. Děti nechcem, ještě. A jsme spolu skoro 9 let. Takže víceméně se bereme pro tu srandu. Pro tu oslavu, tak. Je to prostě anděl. Toleruje věci, které prostě dělám a vydechává mě a já vydechávám jí. Je to taková prostě symbioza vzájemná. Tak. Jsi jediný chlap, který se mnou vydrží. Ne, je to báječný člověk, no, tak jako naprosto mi vyhovuje. Fakt má povahu, kterou snesu já a on snese mě. A je to skvělý chlap, no. Kdyby nebyl, tak tady nesedím teďko. Tyto slavnostní okamžiky nejsou jen krátkým a šťastným zastavením, ale významným časovým předělem, kdy se vaše životní cesty spojují v jednu společnou. Trošku nervózní už začínám být. Včera to bylo ještě dobrý, ale tak jako trošku nervy, no. Já jsem celkem nervózní člověk, tak ale ještě to jde. Mámo, tohle je moje košile. Tahle nebo ta druhá? Už spolu jsme 6 let a dneska máme výročí. Právě 6leté od seznámení, tak jsme si řekli, že to uděláme, takže se vememe zrovna na to výročí. No. Tak my bychom chtěli další miminko a já dost jezdím autem a je to jako z mojí strany taky braný jako zabezpečení nějaký rodiny, že kdyby se něco stalo, tak aby měli prostě ženský jistotu, že tady po mně něco zůstalo. V tuto chvíli je zcela jistě vaším největším přáním, abyste spolu byli šťastní. Dokázat dát najevo partnerovi lásku, být mu oporou v každé situaci a tolerovat jeho slabé stránky, to všechno se vám teď může zdát jako samozřejmost. Proč jsem si vybral? No, my jsme se nějak našli. Nějak jsme se uviděli a myslím, že v obou tvářích zajiskřilo, že k sobě patříme a už to bylo. Věřím, že to je ten pravej. Uvidíme, jestli bude. Ale já doufám, že jo. Kdyby mě někdo řekl před 3 rokama, že se budu ženit a čekat dítě, tak bych řekl, no to není možný. Já? To jako ne, no. A jak se cítíš? Teď se cítím hodně nervózně, ale jako šťastný. Momentálně se cítím tak, že je mi vedro hrozný. Ale jinak se cítím dobře. Zatím nervozita není. To přijde. A nyní se vás ptám, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou? Ano. Zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem? Ano. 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 Už a už je Kuba muž. A Bírka je jeho žena, přikrývá ho peřinama, aby ji nezmrzl. Proč jsem se ho vybral jako partnera? Vybrala. Proč jsem s ním zůstala? Já prostě k sobě jdem a můžeme spolu být. A bavím se s ním. Bavíme spolu vzájemně. Tak jako poslední týden si začínám říkat, že už to za chvilku může přijít. A jestli jsme připravení, jestli to zvládneme, ale říkám si, zvládlo to tolik ženských přede mnou, tak to musíme zvládnout taky. Už z začátku, když jsem ji poznal skoro, nebo po nějakých pár týdnech, tak jsem si říkal, že hele, s touhle ženskou by to asi šlo. V podstatě jsme se ještě nějak nepohádali pořádně kvůli něčemu. Ve všem si celkem jakoby rozumíme, nebo když se máme něčem rozhodovat, tak si hrozně rozumíme a vlastně se nehádáme kvůli tomu, což si myslím, že je úplně úžasný. Jsi ochotná se mnou sdílet můj nelehký osud? Jsem. Na táboře, letním. Jeden tam přijel jako návštěva, jsem tam byl jako oddílák.
A všichni říkali, že se buď budeme jako nenávidět, nebo opak. Já se s tebou ožením a budeme spokojně žít na mém rodném ostrově. Já jsem si ještě říkal, on je úplně blbej, on v té hlavě nic nemá, ale je hezký, že jo, takže... Říkal, že jste taková na fintinách, jako Moře tam celou noc houčí. Už 6 let jsem dělala školy a rozhodně nechci být jako na 4 roky doma s dítětem. To bylo ještě ne, no. Ještě ten moc jako závazků, do kterých se nám ještě nechce. Otevřeš dveře, Hemi? Tady je vlastně takhle v rohu kuchyňská linka. Kuchyňská linka do Elka, tady takové kamna. No, tady nemusím. To dál. To by měla být značka. To by měla být někam sem. Máme tady velkou jako životní jednu jako novinku máme. No tak jako. Aha, to bys chtěla vidět, viď? No, Jelenko. Ale řekneme jim to teď, nebo až jako na konci, aby to bylo jako Ale dramatické? ježiš, to není nic dramatického, to vůbec není, ne, ježiš. Ne, rozhodli jsme se, že si koupíme vlastní byt.